Zdravím všechny a vítám vás u dalšího videa. Já se jmenuji Martin Krejčí, jsem autor online fotoškoly a v tomhle videu se budu věnovat odrazným deskám. Odrazná deska je fotografická pomůcka, která by neměla uniknout pozornosti nikoho, kdo se jenom trochu vážněji zajímá o fotografování. Jenom těžko bychom totiž hledali jiný kus fotografického vybavení, který je tak univerzální a zároveň má tak dobrý poměr výkon-cena, jako právě odrazná deska. Co to je odrazná deska, to je zřejmé už z názvu. Je to plocha, která slouží především k odrážení světla. Ve skutečnosti se ale dá použít i k jiným účelům, jak uvidíme později. Vyrábějí se různé druhy odrazných desek, které se liší typem konstrukce, velikostí, tvarem a použitými povrchy. Tyto jednotlivé vlastnosti odrazných desek mají různě velký vliv na to, jak se ta která deska používá a k čemu přesně se hodí. Postupně si všechny tyto věci probereme. Asi nejrozšířenější jsou dnes odrazné desky pružinové konstrukce, které sestávají z odrazného plátna a ocelové pružiny, která toto plátno napíná. Tyto desky se dají jednoduše složit na mnohem menší průměr, díky čemuž jsou velmi dobře přenositelné. Existují ale samozřejmě i jiné konstrukce, například konstrukce s pevným rámem nebo konstrukce se 4 pruty, které napínají obdélníkové plátno, ale tyto konstrukce nejsou zdaleka tak rozšířené. Zdaleka nejrozšířenější jsou desky kruhového tvaru, lze se ale setkat i s jinými tvary, například s oválem, zaobleným obdélníkem, čtvercem či trojúhelníkem. Na tvaru desky ale ve skutečnosti zas až tak moc nezáleží, protože ten tvar desky nemá na funkci odrazné desky zásadnější vliv. Podstatné jsou spíš jiné okolnosti, zejména celková plocha desky a typ použitého povrchu. Velikost desky má vliv hlavně na to, jak velký motiv lze s danou deskou rovnoměrně nasvítit. Asi nejrozšířenější jsou kruhové desky o průměru 110 cm, které jsou dostatečně velké pro focení většiny portrétů a malých a středně velkých předmětů, přitom jsou stále ale ještě docela malé a lehké ve složeném stavu a tedy dobře přenositelné. Menší desky se hodí hlavně pro svícení menších scén, například nějakého zátiší na stole, kde by větší deska byla tak trochu jako kanon na vrabce. Naopak velké desky se hodí například k fotografování celotělových portrétů nebo k focení velkých produktů. Na odrazných deskách se používají různé druhy povrchů, přičemž tyto různé povrchy mají dost velký vliv jak na práci s deskou, tak i na výsledné fotky. Většina odrazných desek má dva různé povrchy, jeden z jedné a druhý z druhé strany. Nejrozšířenějším a zároveň i nejuniverzálnějším povrchem je stříbrné plátno. Stříbrné plátno je barevně neutrální, to znamená nemění barvu odráženého světla, má vysokou odrazivost a světlo příliš nerozptyluje, díky čemuž se s ním dá svítit i na větší vzdálenost. Na svícení je ale spíše tvrdší, i když ne zcela, protože ani stříbrná plátna nebývají většinou úplně lesklá, ale spíše polomatná. Druhým nejšikovnějším plátnem je neprůsvitné bílé plátno. To je stejně jako stříbrné plátno barevně neutrální, světlo však mnohem víc rozptyluje. Světlo odražené bílým plátnem je díky tomu velmi měkké, ale nemá zdaleka takový dosvit, takže bílé plátno se musí dávat o hodně blíž k focenému motivu, nežli plátno stříbrné. Zlaté plátno je obdobou plátna stříbrného. Sdílí s ním většinu jeho vlastností, není však barevně neutrální. Zlatá barva plátna se na odraženém světle projeví jeho dobarvením, odražené světlo je žlutější. Stříbrné, bílé a zlaté plátno jsou 3 nejrozšířenější a zároveň v praxi nejvyužívanější typy povrchů odrazných desek. Existují ale samozřejmě i další povrchy, tak například plátno kombinující stříbrnou a zlatou barvu, čímž se docílí efektu zhruba na půl cesty mezi stříbrným a zlatým plátnem. Tedy světlo se oteplí, ale ne o tolik, jako s čistě zlatým plátnem. Lze se setkat také například s deskami, jejichž plátna jsou perforovaná, díky čemuž se deska lépe chová v exteriéru ve větru.
posledních letech jsou docela oblíbené tzv. Odrazné desky 5 v 1, které kromě bílého, stříbrného a zlatého plátna nabízejí ještě plátno difuzní a plátno černé. Difuzní plátno se podobá plátnu bílému, na rozdíl od něj je ale průsvitné a proto se nepoužívá k odrážení světla, ale k jeho změkčování rozptylem. Difuzní plátno se umísťuje mezi fotografovaný objekt a zdroj světla. Černé plátno se používá ke stínění a k pohlcování světla. Tak jako se dají bílým plátnem prosvětlit stíny, černým plátnem se dají naopak prohloubit. Černé a difuzní plátno tedy neslouží k odrážení světla a název odrazná deska 5 v 1 je tak tedy maličko zavádějící. Správně by se to mělo jmenovat asi nějak jako víceúčelová odrazná, difuzní a pohlcovací deska, což je ovšem název natolik krkolomný, že to zjednodušení na odrazná deska 5 v 1 docela chápu. Rozložení odrazné desky je velice jednoduché. Stačí ji vyndat z pouzdra, chytit za okraj, podržet směrem od sebe a nechat ji samovolně rozložit směrem do volného prostoru. Dejte jenom pozor, abyste na to měli dostatek místa, protože pohyb desky je při jejím rozkládání poměrně prudký a může tak něco schodit nebo někoho praštit. Skládání desky je o něco těžší, někteří lidé s tím ze začátku maličko zápasí, když ale víte jak na to, tak na tom ve skutečnosti také vůbec nic není. Ukážeme si to na menší desce, se kterou je to nejsnazší. Desku chyťte na protilehlých místech, jednu ruku otočte a desku překruťte do tvaru číslice 8. Následně začněte ruce přibližovat směrem k sobě, čímž se deska začne sama stáčet do 3 kruhů, 2 po stranách a 3. uprostřed. Pak už stačí jen kruhy na plocho složit k sobě a trochu srovnat jejich velikost a desku dát do pouzdra. U větších desek je potřeba nejprve je ohnout, protože pak se s nimi celá procedura provádí mnohem snáz. Ukážeme si několik nejběžnějších použití odrazné desky. Asi nejčastější účel, k jakému se odrazná deska používá, je k vytvoření výplňového světla. K tomuto účelu je ideální bílá plocha, protože světlo nejvíc změkčuje. Desku umístíme mimo záběr, na druhou stranu, než odkud přichází hlavní světlo a co nejblíž k fotografovanému motivu. Deska polapí část světla hlavního zdroje, rozptýlí ho a odrazí zpět na motiv, čímž prosvětlí stíny. Světlo přitom nemusíme odrážet vždycky jenom z boku, ale také například ze spodu. To se často využívá v exteriéru, kde tímto způsobem zabijeme hned 2 mouchy jednou ranou. Za prvé tím prosvětlíme stíny a za druhé tím odstíníme světlo odražené a obarvené od země. Pokud totiž například fotíme někoho v trávě, pak zelená barva trávy způsobí nazelenalý nádech stinných částí jeho obličeje. Odraznou deskou lze tento problém velice jednoduše vyřešit. Odraznou deskou ale ve skutečnosti můžeme odrážet i hlavní světlo. Focený motiv umístíme do stínu a deskou na něj následně odrazíme světlo z nějakého přímo nasvíceného místa. K tomuto účelu se více hodí lesklejší plochy, protože se s nimi dá dosvítit dál. Pro práci s odraznou deskou je ideální mít k dispozici asistenta. Zvlášť to platí při práci s většími deskami. Asistenta může dělat víceméně kdokoliv, většině lidí stačí krátké zaškolení. Někdy může být tím asistentem dokonce i sám fotografovaný člověk. Jestliže asistent není k dispozici, je možné desku také umístit na studiový stativ. K tomuto účelu se vyrábějí speciální držáky, pomocí kterých lze desku na stativ uchytit a polohovat ji. S menšími deskami může fotograf docela dobře manipulovat i sám. Odrazné desky lze v závislosti na značce a velikosti pořídit v cenové relaci asi od 300 do 1500 korun. Rozdíl mezi levnými a drahými deskami je přitom především v jejich životnosti. Pokud tedy neplánujete desku používat nějak zvlášť často, vůbec se nebojte pořídit si nějakou levnou desku, akorát počítejte s tím, že zkrátka nevydrží tak dlouho. Jestliže žádnou odraznou desku nemáte, uvažujete o jejím pořízení, ale váháte nad tím, jakou vybrat, pak bych vám do začátku doporučil koupit si kulatou odraznou desku 5 v 1 o průměru přibližně 110 cm. Takovouto desku v závislosti na značce pořídíte v relaci asi 500 až 700 korun.
Odrazné desky jsou velice užitečné, protože umožňují manipulovat s nasvícením. Své využití nacházejí v exteriéru, interiéru i ve studiu. Zároveň jsou i cenově velice dostupné. Tahleta kombinace vlastností činí z odrazné desky fotografické příslušenství s naprosto mimořádně příznivým poměrem výkon-cena a odrazná deska je proto něco, co by nemělo chybět ve výbavě v podstatě žádného fotografa. Tak a to je o odrazných deskách všechno. Doufám, že pro vás tohle video bylo užitečné a já se budu těšit zase někdy příště.